Přátelé, tak já tady mám krásného, máchám tady foťákem, krásného Slavomírka. Musím říct, že děláme obrovské pokroky. Chlapeček úžasný, který přišel do útulku s polámanou čelistí, sražený automobilem. Dlouho trvalo, než jsme vlastně kocourka dali dohromady, byť by ta zlomenina čelisti byla taková ta nejlepší možná, když to tak řeknu, tak přesto zkrátka dobře trvá, než ta čelist sroste a tak dále. Takže on si to chlapeček užil na karanténě, na hospitalizaci. Než jsme dospěli k revizi zoubků, tak vlastně mezi tím probíhalo odčervení, vakcinace a tak dále. A ono dokonce mělo jít ven z tlamičky želízko, který tam bylo v té tlamičce, ale nakonec nešlo, protože tam Slavomírka nijak neomezuje. V krátkém čase nám začal chlapínek vylézat z úkrytů. Máme z něho radost. Já samozřejmě s tím foťákem vždycky to ty kočičky trošku víc jakoby plaší a tak dál. Ale myslím si, že tu krásně zaplul. A já se domnívám, že časem opravdu by mohl najít nový domov v bytových podmínkách. Když mu dá páníček trošku víc času, tak věřím v to, že Slavomírek ten čas nějakým způsobem vlastně potom věnuje páničkům lásku a tak dál, takže hledáme mu nový domov, je krásný, je úžasný, pod krčkem nožičky, on má ještě oholený z toho, jak byla odebírána krev, dokonce bříško vyholený na povrchu i u srdíčka, když byl sonován chlapeček a tak dále, a tak ta srdce samozřejmě zaroste a bude to zase dobrý. Přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.